No, čeština podle mě je hrozně složitý jazyk. Strašně složitý. A díky tomu, ne kvůli tomu, díky tomu dá se vyjádřit hodně věcí. A to lepší než francouzština, která už přesně. je složitý jazyk, a lepší než angličtina, která je tak jednoduchá. Jo? Jak jednoduchá? No, podle češtiny můžu ti říct, že je jednoduchá. Podle češtiny možná. No, a podle francouzštiny taky. Ne, ona je složitá, ale primitivní. No, máš pravdu. Je primitivní. A kvůli Jara, tomu... už má 28%. Ne. Ona je primitivní, ale složitá jak prase. Ano, pro nás. To je logika. Pro nás. Rozumíš, Ne, protože... má to logiku. Má pravdu. Protože prostě jako z 20 000 slovama si člověk v životě nemůže vystačit. Oni si vystačí, oni jsou primitivové. A ještě to píšu jak hňupové, aby to udělali složité. Bože, A a jim to je konec mé přednášky. Jarinku. Ty jsi mě měl vozit na kurzy angličtiny, abych ty klienty Oni mají sice uklidnil. 20 000 slov. Ale Pierre ti potvrdí, že každý z těch slov má minimálně 5 až 10 významů. A to je ten bordel, to je ten Takže primitivní. když to vynásobíš, To nemůžu vynásobit. musíš to vynásobit, protože v každém spojení to slovo má jiný význam. A právě to je bordel. A to nechci říct, že je výhoda. On má